Veselý Vánoce, lidičky. Ahojte, zdraví vás Mama Bet a poprvé začínáme vánoční vlog s Daddy Bet. Bohužel Daddy Bet je ještě dneska do práce, ale to jste viděli i v minulém vlogu, že on chodí i o štědrý den. Dávám si teď kafíčko, potom půjde, sám neřekla, kolik je hodin, 8:05. Dávám si kafíčko, on půjde potom zjedej do práce a já se potom vrhnu na další věci, ale to vy všechno uvidíte. Vy, co mě sledujete na Instagramu, tak víte, že jsem měla tenhle ten rok dva adventní kalendáře. Já se omlouvám za to světlo, ale venku je tma, takže je to takový, jaký to je. První kalendář jsem měla od Ted Bakera. Na Instagramu jsem si otvírala všechny políčka, ale víte, že na Štědrý den si ty políčka otvírám s váma tady na YouTube. Takže máme tady 24, to tady položím. Máme takhle 24 a jsem teda zvědavá, co tam je. Už to vidím. Takže ve 24 jsme měli body wash. Je to takovýhle velký. Vypadá to, že to je plná, je to 200 ml. Je to plná velikost, protože jsem tam měla vždycky takhle malinký. Takže tahle ta je ta, co se jakoby normálně prodává. Já mám ráda Ted Bakera. Já jsem měla, panebože, to nádherně voní. Červený, myslím. Teď nevím, jakou barvu jsem měla a vonilo mi to krásně. Ale tohle voní taky nádherně. Fakt, voní to moc hezky. Takže ve 24 bylo tohle. A pak jsem měla tenhle ten kalendář. To je Profusion. Já to neumím vyslovit, tu značku. Profusion. Nevím, jak se to jmenuje. A tady si otevřeme teda taky 24. Wow, co pak to je? To vypadá jako lak na nechty. Takováhle barva. A ano, je to lak na nechty. Já chodím na gelový nechty, ale třeba na nohy. Vidíte, je to ale hezká barva, taková třpitkata. Ale na nohy, proč ne? Takhle se jmenuje ta značka. Doufám, že to zabere, zaostří. To světlo je strašný prostě. No a jak víte, tak Angličani mají Vánoce 25. Takže si otevřu dneska i tu 25. Tak je tady s váma. Wow, a už to vidím, že je to paletka. Ty kráso, ale to jsou fakt hezký barvy. Počkejte. Doufám, že to není zalepený, není. To jsou fakt nádherný barvy, koukejte. Tak to si myslím, že tuhle tu paletku já využiju hodně. Wow, hele, zkusíme třeba tady ten zlatý, jestli je to dobře pigmentovaný. Kam bych to dala, abyste to viděli? No, jako... Ono by to na té kameře moc jako vidí, nevidíte, ale já když koukám takhle, tak je opravdu nádherná. A asi ji dneska využiju. Asi tu paletku dneska využiju. No, já si to teď budu vyfotit i na Instagram, protože jsem tam otvírala všechny ty políčka. Tak ať vědí, co jsem měla ve 24 a teda tu paletku ve 25. Co já udělám teď, tak je, že dám cukroví na stůl. Kluci už se zbudili, což jsem se teda strašně divila. Protože oni nestávají tak brzo, ale jsou Vánoce, takže stávali hned potom, co my nějak. Já stávala kolem 7:45 a oni taky před chvilkou. Takže jdu udělat prostě to cukroví na talířek a tak, ať se kluci nasnídají a uvidíme se za chvíli. Tak teď si jdeme naskládat cukrovíčko tady do toho, to jsem koupala na TikToku, bylo to strašně levný. A konečně už můžeme papat cukrovíčko. Takže si to tam krásně vyskládáme. Tady mám krásně Mickeyho, ten nesmí chybět samozřejmě, že jo. Takže Mickeyho si tam dáme. Máme tam i takový stromečky, počkej, ale tak to dáme, ne, tam budou asi, jo, dáme to, aby to nebylo, že jenom linecký okolo sebe. Takhle stromečky. Počkejte. Tenhle ten rok jsem nedělala hodně cukroví, protože jsem na to neměla nějak náladu.
Takže jsem udělala fakt jenom, vždycky dělám fakt hodně, dělám košíčky, dělám toho fakt, že dost. Ale tenhle rok na to nebyla prostě nálada vůbec. A ani čas hlavně. Takže tenhle ten rok toho moc nemáme. Denis si hned tady ukradl. Tak já se vám ozvu, až to tam bude vyskládaný. Tak tenhle ten rok teda je jenom 9 druhů. Vidíte, linecky, rohlíčky, vosí hnízda, tady ty perníčky. Tady jsou perníčky, rohlíčky, ořechy, tady máme linecký, čokoládový rohlíčky, tady taky linety, trošku dál, taky linecký, tmavý vosí hnízda a bílý vosí hnízda, tak my jdeme papat. Tak kluci tady mají opět ponožky, nemáme krb, tak jsem tam postavila Mickeyho. Stromeček už svítí, dárečky už tu máme. Tady mám moji ligu. Ještě tady není pořádně uklizeno, protože chci dát první klukům vánoční ponožku. Dominik, Denis! Pojďte sem! Takže naše tradice, tady si otevřete ponožku, ale bacha, ty ponožky drží Miki, protože není krb a ty ponožky padají. Takže si každý vemte, Dominik už hezky oblečený, můžu ti ukázat, pojď tady. Denísek už taky, no a otevřete si ponožky. Počkej, počkej, já jdu teda z druhé strany. Hele, já si myslím, že obě dvě jsou miní, takže... Když byli malí, tak jsme jim dávali čokoládky, to už jsem vám říkala minule. Dva sebe dostáváme každý rok od Santy, jo? To jsme asi hodný. Takže děkuju Santo za 20 sebe a teď si můžu koupit podvesky, ne? Takže tak. No, takže stromeček už svítí, moje dekorace už svítí. Tenhle stromeček, to už jsem vám ukazovala hodněkrát. Už tady byl i Santa Claus. Takže tady máme už i dárečky. Tady, jak jsem vám minule říkala, že nemáme prostě ten krb, tak se vždycky pokouším ozdobit topení. Takže tam máme ty punčochy, jsem si nemohla vzpomenout. Tady jsem si ozdobila tenhle ten košíček. Tady Grinch, Minnie, Mickey, Santa, stromeček. A další Santa. Okna zapnu potom, no tady už nám svítí čtvrtá adventní svíčka. Takže teď se vrhneme na vaření, protože máme ještě co dělat. Ale myslím si, že je to krásný, co myslíte? Tak já, my už jsme museli přendat stůl sem, protože jak víte, tak my máme malilinkou jídelnu, takže jsme to vymysleli tak, že ten stůl bude v obejváku a dva budou sedět na sedačce, neboli tři vlastně. Tam bude třetí, dva budou tady a jinak židle. Teď prostírám stůl, mám tyhle ty nádherné ubrousky, ale chci s tím něco vymyslet, aby to vypadalo hezky. Bohužel mám tuhle tu vánoční sadu Mickey Mouseů jenom 4 talíře, 4 misky. Takhle jsem dala pod ty talíře tenhle ten nádherný podtácek, nebo jak to mám nazvat. A já vždycky dávám pod ten talíř stírací los, protože my tady nemáme kapry, takže nemáme ani šupiny. Tak tam dávám vždycky los, no ale bohužel, jak říkám, je nás 6 a tyhle ty vánoční talíře mám jenom 4, tak jsem to vymyslela tak, že to je ve stylu Mickey, tak bude tenhle ten talíř Mickey a dám tam tuhle tu červenou misku, aby to k sobě jakoby ladilo. No, jdu to dozdobit a pak vám ukážu finální look. No, Tereza teď tady dělá holubky a tady už se nám táhne polívčička. A jinak já už mám stůl hotovej, tak vám ho jdu ukázat. Stůl vypadá nějak takhle. Udělala jsem z těch Mickey ubrousků takovýhle hezký to na ty příbory. Mně se to líbí, akorát, že tohle to mělo být jakoby bílý, ale já jsem neměla bílej ubrousek. Takže takhle zatím vypadá finální stůl.
Potom tam nebude tohle, to zmizne, protože tam bude jakoby salát, polívka a tak dále. Takže zatím tohle. No a my jdeme makat. No, miláčkové, takže my už máme hotový tady takhle chlebíčky. Tady máme další tác. Tady máme jednohubky, kde je česneková pomazánka, uzený sýr, klobáska uzená a okurka. No a tady se nám ještě vaří ta polivčička, vaří se nám tady ještě ty holubky. Počkejte, já to musím tady trošku, sorry. Vaří se nám tady ty holubky, já jsem se ještě ani neumyla hlavu, uklidila jsem celý byt, ale v kuchyni mám válku, protože se pořád vaří. Teď jsem dělala live na TikToku, takže mám tuhle tu čelenku. Posloucháme si koledy, ještě musím rychle rozemlejt játra na ty knedlíčky a tak. Takže já jdu zase makat a ozvu se vám zase potom. No, já se zase ozývám, vzádu mi hrajou koledy, takže čekám, že budu mít copyright. Dělám teďkon ještě jednohubky, jedny jsem udělala s česnekovou pomazánkou a ty druhý jsou, no teď jsem zapomněla, jak se ta pomazánka jmenuje, sakra, sloní myslím, nevím, fakt netuším. Takže to dodělám tady, potom už bych si chtěla jít fakt umýt hlavu. Celkově se vysprchovat, protože jsem spocená celý den, jak tady člověk okolo toho lítá, viď? Takže to určitě to znáte. Takže si hodím tu spršku a potom budu čekat vlastně na tátu, protože Zdeněk je v práci, bude tam asi do 5. Takže než se vykoupe, než se připraví, tak to bude tak se budeme večeřet možná tak v 7 hodin, si myslím. No a pak přijde ještě David s Terezou. Tereza teď s Davidem odjela, jinak tady byla od rána, spolu jsme vařili, ale potřebovali si někam odjet, ještě něco potřebovali dokoupit nebo co. Takže počkám ještě na ně a vrhneme se na obalování vlastně ještě řízků. Takže sprchovačka bude až po řízku, po řízkách. Mama byt, co to je za Čechyše? Takže ještě to, jo vlastně, ještě musím uvařit nudle do polívky. Polívčička se nám tady krásně vaří. Děláme hovězí s knedlíčkama, udělat vlastně ještě knedlíčky. Takže mama by, ty se jen tak osprchovat nepůjdeš. Takže tak, dejte mi určitě dolů do komentu vědět, jestli jste dostali od Ježíška to, co jste si přáli, o co jste si třeba napsali, tak mi dejte dolů vědět, jestli vám všechno přinesl a jaký jste měli Vánoce, ráda si to všechno přečtu. A my jdeme teda, nebo já jdu teda pokračovat. No, Tereza už obaluje řízky, já zatím udělala knedlíčky, ty jsou tady, to se teprve potom hodí, nakrájela zeleninu do polívky. No, kam vy jdete? Já mi. Koupit kolu. Já si jdu koupit... Jak jsi malej proti těm? Já si jdu koupit kolu pravou. Nebo vy nemáte pro mě kolu tady. No, my pijeme Zero a jemu nechutná Davidovi Zero. Tak jdou ještě do města. Jinak táta je pořád v práci, čekáme až přijde. A uděláme to olovo už konečně snad. Ne? Dobrý. Tak jídlo máme už všechno hotové, já jsem se teďkom osprchovala, oblíkla, vám ale potom ukážu můj outfit úplně, jak budu vypadat. Čekáme, až přijde Zdeněk z práce, uděláme to olovo a pak se asi vrhneme už na jídlo. Já se teďkom jdu ještě trošku namalovat, udělat si vlasy, já se vám potom ještě ukážu. Tak, jak víte, tak jsme dostali takovýhle to vánoční lití olova a máme tady jsem brýle. Máme tady anděla, stromeček, svíčku, rybu, dáreček a zvonek. A teď si každý z nich vybere, co chce a co na mě zbyde, to si vezmu já. Tak Terezo, co si vezmeš? Andělka. Tak se obindej. Vzala mýho. Dámy mají přednost. Já to nevindám. Nejde. To se odlepuje. No, dej si to do toho. A tady si to dáš. A až si to rozškvaří, tak to budeš muset držet, Terez. Jo, já to podržím. Co si vybereš ty, Davide? Musíš dát ohněm, ne? No, nemáme oheň, tak to zkusíme takhle. Já si vyberu... Já jsem tu rybu. Ryba je štěstí. No, Dominiku, ty? Já dáreček se vám.
dáreček, anebo starý dáreček. No tak dáreček, už jsem to řekl. Jak to dělá? Jenom to vytrhnu. Ty se stejka je, ty se vypl. Tak, Denisku, ty si vybereš co? Ukážu. Denisku má 2 metry. Tak no. Ty se vypl, Tak. Ty si vybral zvonek. Počkej, já sám. Ani si vybral zvonek. Ty jsi zvonek, tak si vem zvonek. Oho. Tak. A na mě zůstala svíčka. To je krásný, že svíčka. Já mám svíčku. No a teď si počkáme. A tady máme napsaný, proto jsem si vzala ty brýle. My to děláme poprvé v životě, lidi, jo. My jsme tohleto nikdy v životě nedělali. A tady budeme mít potom napsaný, ale tak vy to určitě všichni znáte, takže já vám to nemusím vyprávět. No, nemáme oheň, nemáme plynový kamna, takže to děláme na elektrických. Tak doufám, že se nám to povede a za chvíli se ozvem, co tam bude Tereza mít. Tak už se tady trošičku rozpouští ten andílek. Tak teď to potom dáme do hrnce a jsem zvědavá. Vylej, mami. Celý vylej. No, tak pojď, vylej. Tak. No a necháme to vystydnout. Wow, necháme to vystydnout a uvidíme, co to bude. No, Teres, co ti to připomíná? Mně růže, jak kdyby. Růže. Já nevím. Jo. Ale zase tohle mě připomíná baseballovou pálku, no, jako. To je pravda, no. Nebo já nevím, ale tohle vypadá opravdu jako růže. Jo. A tam je růže? Je tam? Podíváme se. No, tak co ti tam vyšlo? Tak já si myslím, že to je růže a vyšlo tam pozor na zradu, takže mě asi někdo zradí. Takže zrada. Ale už je hotový. No tak se koukneme na Davídka. Vem si to svoje, Teres. Tak ještě chvíli. Mě to zůstalo tady balomé. Ne, to už máš taky, já si myslela, že to není. Sáhne, co to tak bude. Tak šup, Davídku. Mio, mazej. Jo, pěš, pěč. Pojď. Mio, pocám. Ty vole, on má taky růži, jo? Ne, to je chobotnice, ne? Ne. Ale jo, vypadá to. Vypadá to jak helma. Tak co, Davide? No já nevím, mami, co mám říct, nebo... Lidičky, co si myslíte, že to je, ty vado? Ať to najdem. Je tam pistol, tam to možná vypadá, ale jestli to tam je napsaný. Padák. Hledej není. P. Není. Co by to mohlo být? Tak to vypadá fakt jak nějaký mořský plod nebo něco. Něco takovýho, no. Tak, teď jde na to Denísek. Jinak jsme nepřišli na Dominika, co to může být? Lidi, když tak nám napište do komentářů, co si myslíte, že to je, a my se na to potom zpětně podíváme. Dominik měl tohle. Tohle nomé vypadá jak piercing, tohle je jak já nevím co, ty vado. A David měl, kde to máš? Tady. Není to ryba? Je tam ryba napsaná. Octopus and that is a fish. Ryba. No. Prostě to, co tady vidíme, to je tam... Je tam ryba. No, tak. Duchovní naplnění. A tohleto... Tohle je jako co? Dejte nám, když tak dolů do komentáře vědět, co si myslíte, to není, že to je. Tak, Denisek. Wow, to je kříž, ne? Mám to mi dát? Nebo je letadlo. Akorát četla, že kříž, co znamená? Co? Nepříjemnost. Není kříž, ne? A to padávám. Druhý vypadá taky jak růže, ne? Nebo? Letadlo. No. Zvonku jdeš ty, můžeš? Není tam. A poslední ne? Jo, dobře, já jdu teď, kdy já teda. Co si myslíš, že to je? Co to může být? Poslední, jo? Tak chceš jít teď, pojď. To vypadá jak velryba, ne? Je tam velryba? Jo. Ne, počkat. Velbloud, není tam velryba. Nebo duch, nebo co? Nebo ne, no. Vo. Like a cross, jo? No, jdu já. No. Taky máš neutrální. Já mám to samý, co Dominik. Tak, teď jde zvonek. Má tam zvonek. Tak já mám teda poklidný život. Jestli to je teda rovný, jsou to rovný čáry. A tady to bylo moje. Jakoby mě to spíš připomíná slzy, ale nevím. Asi ne.
Nevím, jakoby, no dejte nám sváně dolů do komentářů vědět, protože na Denise jsme nějak nepřišli, no, jako mě tohle připomíná letadlo, ale... Kuka. Jestli to není cestování... Tady to? No. Já ti řeknu, co to je. Ryba. No, ta tam není napsaná. Nevím, proč tam... Vlastně ryba tam jenom byla, že jo? Duchovní naplnění. Jo, jo, takže duchovní naplnění. A nebo mi to trošku připomíná... Ne, rybu. Tak zvonku, pojď. No pojď. Ne z vejšky. No on má to, co jsem měla já a Dominik. Já tam vidím prostě slzy, ale ty slzy tam napsaný prostě nejsou. Nebo to spíš neumíme, to je taky možnost. Tak co jdeme zase ještě udělat je jablíčko, protože jablíčka taky moc neděláme a krájí se to takhle, Davide. Tak budeš mít hvězdičku, anebo... Čekaj, jak tak? Tak, ano. A jenom jednou, nebo tak? Ne, tak, jenom to uřízni dolů. Bodu, ty vole. Tak jo. Tak, až dolů. Tak, a co pak tam máme? A se kouknou oni první. Hvězdička, budeš mi ještě, a ještě máš víc co? Že máš všechny jadýrka v jedný a v druhý není. No krásný. A to co znamená? Budeš mi štěstíčko? Krásný. Tak teď Dominik. Ou, ou, ou. Ou, ou, ou. Ne, to se nedělá. Ou, ou, ou. To se nedělá. To ne, to neplatilo. Hej, co je tady to, mami? Tak teď Denisek, neřízni se. No, takže nic jsme z toho nějak moc nevyčetli, pokud vy budete vědět, co to možná bylo, tak nám to napište, my si to potom teda dohledáme. My asi teďkon, tady zase ještě maluje, já asi za sebou taky ještě něco udělám a začneme péct řízky a půjdeme papat. Tak zatím. My už smažíme řízečky, za chvíli vám ukážu, jak máme vyzdobený stůl. Tak my za chvilku už budeme papkat, nevyšlo se nám to všechno na stůl, takže první si dáme polivčičku a potom si dáme oběd. Kluci už jsou načančaný, David jde potom do gymu, tak si vzal tady tu mikinu. Jak si chci smát a úplně... Až slina mi nešla. Úplně se chci smát, David, no 3, 2, 1, sír! No ale tady, tohle to nekomentuju, to je security, kotlar security. Ukaž se, máme první. No já se potom ukážu, neboj. Tak my už jdeme papkat, dobrou chuť všem. Tak jdeme se podívat na ten los. Kdo pak z nás asi vyhraje? A fan diamond. Máš tam diamant? Si. Fakt? Bomba. Wow. Tady. For the price, okay. Kolik peněz tady? Takže tam máš 4 libry zatím. Dobrý. No, já nemám. No, to víc, no, ale... Když to museli, já vypadá, já vím, že tady mám 250 tisíc, víš co? Já tak... nemám nic. Já taky ne. Páni, že to jablko jsem udělal vždycky. Takže domí, ty máš 4 libry, jo? No, co jo? U Katary Terminu. Tereza teda nic, je škoda. Winy number is 11, so you could get 11 there. Jelínsku, ty? A já. Ukáž? Nic, nic, ještě tady udělám. Takže ani 4 libry jsem vyhrál. Jenom 4 libry jsem vyhrál. No, a Denis? Nic. Tak Uka natoč mě, nebo ty, Terez. Tak, tady mají být diamanty, jo? Nebo kde? Ale mám diamant. 5 liber. Bomba. Mě už lepalo z nebe. A tady musí být co? Tady to. Taky nic. Aha. Nic. A nic. A tady? Musí tam být... ta hvězda, ta hvězda, tady to. Ne, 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 tam musí být číslo, mám jaký. Udělej to. To udělej. 27. No, tak musíte tam dostat 27 dole. Takže jsem vyhrála asi jenom... 5 liber. 5 liber. Takže 9 liber si vyhrála. 9 liber, takže... 6, 8, 10, 12. Jakoby 3 čtvrtě se vrátilo zpátky. No, tak... Vyda dárky. Za to, že mama byl tak pracovala celý den, první den mama byl. Od Dominika. Od Dominika.
Tak my si tady dáváme grantsku teďko, jenom tak trošku si jako dáme chlebíčky, posloucháme songy a budeme malinko chillovat. Tak jo lidičky, dneska je už 25. je druhý den po štědrým dnu. My už jsme včera moc nenatáčeli, protože jsme jenom tak seděli, povídali jsme si, poslouchali jsme písničky. Takže už se nic moc nenatáčelo. Doufám, že se vám vlog líbil. Včera to bylo takový, nebylo to tak chaotický, jako když to bylo minulý rok. Mně přijde, že minulý rok to bylo takový hodně chaotický a tenhle rok jsme fakt byli doma, připravovali jsme se a tak. Do piče, brácha volá. No, měli jsme hovor, takže teď jsme z jiného místa. Takže doufám, že jste si Vánoce užili, doufám, že jste si užili i tenhle ten vlog. Mějte se krásně a tenhle vlog uvidíte ještě před novým rokem, takže vám přejeme šťastný nový rok a hlavně zdravíčko. Ano. Mějte se.